Bucktail, Peacock Hair, Furabu, Lama. Nevíš, jak se zorientovat? A chceš navázat něco takového? Dneska se to rozvíš. Čau. Dneska se podíváme na to, jak navázat takového většího okounového, menšího štíkového streamera v černo-hněné barvě. Co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat dneska háček Hands 750 ve velikosti 6. Budeme na to potřebovat nějaké ty epoxidové očička. Ještě nevím, jestli použiju osmičky nebo šestky, jedno z toho. Budeme na to potřebovat long chenille od Hensu. Po případě Spectra Flash Hair od Hensu, tohle je barva 90, ale dá se použít jakákoliv se vám bude líbit. Budeme na to potřebovat Bucktail a budeme na to potřebovat Furabu. Barva Furabu nechám na vás, může být žlutá, může být červená, může být bílá. To je čistě na vás. To samé ta šenilka. Já mám prostě doma černou šenilku, hnědé furabu, budem z toho vázat něco takového. Jdeme na to. No a pustíme se do toho. Jak jsem říkal, budeme se snažit vytvořit něco takového. Těch variací, jak to dělat, je více. Já jsem vybral jednu z nich, tak aby to zvládl každý. Takže jako první opět použijeme lepidlo, trošku si tady čpekneme. Zase budeme používat power thread od Tickstreamu v loužce medium. Přichytíme si vazací nit. To, že je bílá, vůbec ničemu nevadí. Ono se to dá potom jednoduše fixem přemalovat. Tak, vezmeme si Bucktail, což je jelení ocas, pokud si dobře vzpomínám. Nebo doufám, kdybych to náhodou zkomolil, tak mi opravte tady dolů někde do komentářů. Rád se něco zase přiučím. Jsou dvě možnosti, jak to dělat. Buď tady dám Bucktail, anebo tady dám ten Spectra Flash Hair. Vzhledem k tomu, že chci dělat stejnou barevnou kombinaci, tak prostě použiju ten Bucktail. Takže si odstřihnu přiměřené množství. Nemělo by ho tam být ani moc, ani málo, tak akorát to tam bude vlastně tvořit kompletní ocásek. Tak, vybereme si z toho ty krátké. Vyberu z toho takto. Trošku si to srovnám. Tak. Vezmu ten Bucktail. Jedna, dvě. Dotahuji s citem a přitom se snažím, aby mi ten Bucktail obalil celý ten háček. No, takže takhle si s ním zakvrdlám, nebo zahýbu, pořádně dotáhnu. To mi vlastně bude tvořit ocásek a celou tu podporu. Pěkně si to převážu. Udělám úzel. A přelaku. Nebo nanesu lepidlo. Vezmu si long chenilku od Hensu. Což je něco takového. Upatá chenilka.
Najdu si tady někde konec. Já už tady mám takový zbytek, ale ničemu nevadí. Tak, dotáhnu si nít. Přivážu si long šenilku. A si vyjedu dva zacinití k očku. Zase můžeme, nemusíme. Lehce to potřeme lepidlem, vůbec nic se nestane. Tak. A začneme tu šenilku točit kolem ramenka háčku. Neděláme to nějak úplně ovin vedle ovinu. Nám vlastně vytvoří, i když to teď zatím tak nevypadá, tu siluetu. Dojedeme si k očku. U očka si necháme zhruba, já nevím, 5 mm asi. Toto ustřihneme. Pořádně přivážeme. A uděláme uzel. Tak. Vezmeme si kartáč na zvířata. A pěkně si to hezky celé vyčešen. Vytvoříme siluetu. Tak. Pro další krok budeme potřebovat skřipec a budeme potřebovat furabu. Furabu si vytáhnu z pytlíku, ustřihnu si zhruba centimetrový pásek. No, já doufám, že to bude vidět. Zkusím tak, aby to šlo vidět na kameru. Zhruba centimetrový pásek, který upnu do skřipce. Takhle vezmu skřipec. Upnu. To si dám na bok, když si to pěkně zadělám. Vezmu nit. Buď to můžu dát, víte co, nadabujeme to do smyčky. Nebudeme to dabovat do nitě, nadabujeme to do smyčky. Takže si vytvoříme dabovací smyčku, vezmeme si dabovací vidličku. Teď mi to kousek ujelo, nic se neděje, já si to tady opravím. Takže si to kousek zkrátím, protože se mi to zdá příliš dlouhé, když budeme dabovat, tak ať nám to nepřesahuje to ten ocásek. Zhruba. Nějak takto. A vytvoříme si takový knot. Trošku si to vyčešem. Bez toho kartáčku se prostě neobejdete. Ale nemusíte mít tady ten, stačí jakýkoliv. S kterým se vám prostě bude dobře pracovat. Já si tady ještě vezmu skřipec, který jsem si nenachystal, protože s tím rollerem se blbě obtáčí. Tak. A začnu si to hezky takhle obtáčet kolem toho ramínka háčku až k obloučku. Mezitím si to můžu i průběžně česat.
vůbec nic se nestane. Tak. Tam dáme ovín. Můžeme. Teď mi to vyjelo, nic se neděje. Tak. Sice trošku jemná krize se skřipcem, ale to nevadí. Ustřihneme. Udělám si ještě toto, že vezmu tu nit. Z bílé si udělám černou. A tím si vytvořím černou hlavičku. Tak. Vezmu lepidlo. Dám si tam kapku lepidla. Začistím si to v okolí očka, ať to má nějakou úroveň. Tak, vezmeme si epoxidové očička. Nachystáme si dva kusy. Já jsem teď použil žluté, předtím jsem použil stříbrné. Ničemu to nevadí. Pošlu tam kapku. Tak. Otočím na druhou stranu. S tím lepidlem vážně opatrně, protože někdy méně znamená více. Tak. Hezky jsme si to přilepili. Já tady ještě vystřihnu ty stojící kousky toho furabu, které tam zbyly po nadabování, nebo řekněme nadabování. No a teď už je postup jednoduchý. Vezmu UV lepidlo. Hezky mezi očička. Z vrchu. Ze spod. Pokud bych chtěl, můžu si tady ťuknout fixem, ještě mezi oči. Tím to budu mít celé černé. Udělám ještě poslední vyčesání, poslední finish. Pohraju si s tím tak, ať se mi to líbí. Protože muška, která se vám nelíbí, nechytá. No a je to. Streamer během pár minut.
No, jak jste mohli vidět, v relativně krátkém čase jsme vytvořili jednoduchého streamera, na kterého už teoreticky můžete chytat. Já jsem ho teda ještě vytvořil ve variantě ze Spectra Flash her, což jsou takové holografické třásně místo Bucktailu, kdyby se někomu nechtělo pracovat s Bucktailem z nějakou neznámého důvodu, ale jde to i takto. Výherce předchozího streamera je tady. A pokud chceš vyhrát tyto dva streamery, tak nezapomeň odběr, like a koment a já ti tyto streamery zašlu. Těším se na vás u dalšího videa. Nezapomeňte, mějte se krásně a pevné nitě. A ať berou. Čau.